Krásně dobré ráno. Začínám svůj den z toho, že jsem si udělala snídaně, budu jíst, odpočívat. Taky ukážu vám Barsika. Ahoj, moje láska. Budeme začínat ten den spolu. Budeme. A taky dnes budu pít černý čaj. Krásný den ještě jednou. Dneska mám v plánu jít ven, protože za pár dní můj přítel bude mít narozeniny a kvůli tomu musím popřemýšlet, co mu darovat vůbec. A proto rozhodla jsem, že půjdu ven, možná najdu nějaký obchod, budu hledat nějaký dárek. A teď ukážu vám trochu ruských potravin, protože byla jsem v obchodě a kvůli tomu rozhodla jsem, že no, proč nemůžu ukázat. Tady houby, jogurty, různé sladkosti, chleba, ještě něco, těstoviny, mango, banany a různé omáčky taky tady mám. Taky sýr. To by bylo všechno. Teď čtu v ruštině knihu o intuitivním stravování, o tom, jak člověk musí jíst, protože občas spousta z nás může mít problémy s tím, že člověk může docela často přejedat a jakoby on neví, jak normálně jíst a mít normálnou váhu a vypadat tak, jak on chce a jakoby, a to je takový psychologický moment, a který chci vyzkoumat do hloubka. Pro mě to je zajímavá téma a kvůli tomu rozhodla jsem, že budu to číst v ruštině a doufám, že docela skoro to zvládnu. Dnes mám sobotu a jakoby mám noc, nevím, nechci spát, ale jsem unavená, docela dlouho jsem pracovala a ještě taky chtěla bych dodat k tomu, že teď mám ty zkouškové na ruské univerzitě, ale nechci vůbec studovat, nechci vůbec nic dělat, protože vím, že za půl roku už budu v Česku a jakoby z jakého důvodu musím studovat tady, protože prostě nestihnu ukončit to ruské vzdělání, protože ještě musím studovat v Rusku 2 roky, ale už za půl roku musím být v Česku. Nebo možná, když něco nezvládnu, nebo budu mít nějakou chybičku z doklady, nebo ještě něco bude se mnou takového špatného během té cesty. Vím, že budu v Česku možná minimálně za půl roku a maximálně za rok a půl. A opět nestihnu ukončit vzdělání v Rusku. Prostě moje babička mi řekla, že musím ukončit vzdělání v Rusku, a pokud mám tu možnost. A možná mám zájem o to, ale ne na 100% jakoby. A kvůli tomu mám trochu ten zmatek. Pokud prostě musíte si představit, že musíte například pracovat, dále ještě mám jednu práci, a dále ještě studovat, dělat češtinu, připravovat ty doklady a všechno to spolu. Jakoby máš takové nervy a všechno za nějakou dobu leze na nervy a vůbec nic nechceš dělat. A samozřejmě občas nějaká firma může dávat si tu možnost, že můžeš studovat a nepracovat, ale moje firma nedává mi tu možnost a nemůžu si dovolit nepracovat. Ne, musím pracovat a studovat, dělat češtinu a hodně všeho ještě k tomu musím dodat. Kvůli tomu
Nevím, zvládnu jakoby ty zkouškové nebo ne. Prostě budu skládat ty zkouškové z dálku, protože máme ty testy a budu dělat ty testy, ale nebudu na přednáškách, si myslím, většinu času, protože prostě psychické nechci. A taky dnes od rána musím mít dvě lekce od 8.45 do 13 hodin odpoledne, ale já nechci. Kolikrát jsem řekla, že nechci. Prostě vím, že teď mám hodinu a jakoby to je noc a vím, že pokud musím vstát v 8.30 ráno, prostě nezvládnu ten den. Nebudu mít ty síly normálně přežít ten den. Ještě můj přítel dneska má narozeniny, musím všechno to slavit. A prostě, no, musím mít ty síly na dnešek. A kvůli tomu si myslím, že no, nebudu studovat jeden den. A ještě včera jsem měla taky ty přednášky, ale pracovala jsem a nemohla jsem si dovolit být na univerzitě vůbec kvůli tomu. Ale ještě máme ty zkouškové distančně, nemusím chodit na univerzitu jakoby pěšky nebo ještě nějak jet autobusem nebo ještě něco. Vůbec nemusím toho dělat, můžu to všechno dělat distančně a kvůli tomu si myslím, že prostě budu psát ty zkouškové, ty testy a zvládnu taky všechno to. Ano. A myslím si, že všechno to srozumitelně jsem řekla a ještě mám takovou návod, kvůli tomu taky můžu udělat nějakou chybičku. Můj dárek pro mého přítele byla kytara. Nejdříve jsme byli v obchodě s hudebninami v našem městě. A pak jsme se rozhodli jet do Moskvy pro kytaru a koupit ji tam. Tak já vám ukážu město, ukážu vám Moskvu a ukážu stanice, která se jmenuje Taganská v Moskvě. Šli jsme po ulici a jakoby jsem se rozhodla, že vám ukážu ulice v Moskvě a taky obchod s kytarami. Thank you.